Klečela jsem na kolenou, když mě tchyně schválně odstrčila a bez jediného zaváhání podpatkem rozdupala jedinou památku na mého zesnulého otce. Smáli se mým slzám a starou vázu označovali za špinavý krám z blešího trhu. Netušili však, že pod popraskanou hlínou se ukrýval neocenitelný dokument, který jim během několika minut vezme restauraci a zničí celý jejich život postavený na lžích. Světla našeho nově zrekonstruovaného prostorného bytu v centru Prahy bodala do očí téměř stejně ostře jako povýšené a posměšné úsměvy rodiny mého manžela. Měl to být výjimečný večer. Naše oficiální kolaudace spojená s oslavou nového domova. Společně s mým mužem Davidem jsme chtěli oslavit začátek nové životní etapy. Pro jeho vlivnou, nesmírně bohatou a pyšnou rodinu to však byla jen další příležitost, jak veřejně ponížit chudou sirotu z venkova. Přesně tak mi za zády říkali moje tchyně Alena a její stejně arrogantní dcera Tereza. Seděla jsem na okraji kožené pohovky a pod stolem svírala roztřesené ruce, zatímco kolem nás znělo cinkání křišťálových sklenic, falešný smích a elegantní hudba linoucí se z reproduktorů. V dlaních jsem s obrovskou úctou držela nenápadnou vázu z tmavé hrubé hlíny. Nebyla to drahá designová dekorace z luxusního showroomu. Byl to jediný předmět, který mi zůstal po mém tragicky zesnulém otci, skromném restaurátorovi historických památek, jenž odešel dřív, než stihl dokončit největší dílo svého života. A co je tohle za příšernost, Marie? Ozvala se najednou nahlas Alena a nejistým krokem ke mně přistoupila se sklenkou drahého šampaňského v ruce. Její chladný, panovačný hlas se bez problému rozlehl celým obývacím pokojem a okamžitě přitáhl pozornost všech pozvaných hostů z takzvané vyšší společnosti. To si opravdu myslíš, že budeš tenhle luxusní byt, na který můj syn dřel celé roky, hyzdit nějakým špinavým krámem z venkovského blešího trhu? Je to jediná památka po mém otci, paní Aleno. Zašeptala jsem sotva slyšitelně a snažila se vázu instinktivně zakrýt vlastníma rukama. Dal mi ji krátce před svou smrtí. Má pro mě obrovskou citovou hodnotu. Je pro mě cennější než celé vybavení tohoto bytu. Citovou hodnotu? Děvče, ten kus špinavé hlíny nemá cenu ani pár stovek korun. Vypadá, jako bys ho vytáhla z popelnice. Odsekla Alena pohrdavě, protočila oči a znechuceně zavrtila hlavou. Než jsem stihla jakkoliv zareagovat, vstát nebo vázu ochránit vlastním tělem, ale na mě s chladným úsměvem a naprostým záměrem prudce udeřila ramenem. Hliněná váza mi vyklouzla z rukou ochromených strachem a s ohlušujícím třeskem dopadla na tvrdou dubovou podlahu, kde se rozletěla na desítky ostrých střepů. V místnosti zavládlo hrobové ticho. Než jsem se však stačila sklonit, přistoupila blíž Tereza s posměšným úsměvem na tváři. Celou vahou šlápla tenkým podpatkem své lodičky na největší střep vázy a s hlasitým křupnutím ho rozdrtila na jemný prach. Jejda, promiň, myslela jsem, že jsou to už jen odpadky připravené do koše. Aspoň jsem ti pomohla zbavit se toho venkovského harampádí. Rozesmála se Tereza nahlas. O okamžik později se k ní přidala Alena i zbytek jejich sebevědomých příbuzných. Bezmocně jsem se podívala na Davida a hledala v očích vlastního manžela alespoň špetku soucitu, spravedlnosti nebo podpory. Stál opodál u domácího baru. Místo, aby se mě zastal a umlčel svou matku, jen lhostejně pokrčil rameny, odvrátil pohled k oknu a zhluboka se napil alkoholu, jako by se vůbec nic nestalo. Cítila jsem, jak mi po tvářích stékají horké slzy, zatímco jsem klečela na studené podlaze mezi hliněným prachem a podpatky Terezy. Netušili však, že pod rozdrcenou vrstvou hlíny a zničeným dvojitým dnem se právě odkryla silná vrstva zažloutlého historického pergamenu spolu s jedinečnou lesklou ochrannou vrstvou. Tajemství, které můj otec ukrýval po celá desetiletí, právě vyšlo na světlo a během několika minut mělo proměnit jejich přepichový život v trosky. Slzy mi stékaly po tvářích, zatímco mi v uších stále zněl krutý smích Aleny a Terezy. Klečela jsem na studené dubové podlaze a roztřesenýma rukama bezmocně sbírala ostré střepy rozbité vázy.
Můj manžel David stál netečně u domácího baru, pomalu upíjel svůj drink a tvářil se, jako by se tragédie jeho vlastní ženy vůbec netýkala. Promiňte, mohla byste na okamžik zvednout ten podpatek? Ozval se náhle klidný, ale neobyčejně pevný a hluboký hlas. Z hloučku pobavených hostů pomalu vystoupil starší muž se vzpřímenou postavou v elegantním tmavomodrém obleku. Byl to pan Václav Král, uznávaný soudní znalec v oboru umění, respektovaný odborník na historické památky a hlavní restaurátor Národního muzea v Praze. Alena ho pozvala jen proto, aby se pochlubila nově zakoupenými obrazy a předvedla svou údajnou příslušnost ke kulturní elitě. Tereza, překvapená přítomností tak významného hosta, neochotně ustoupila. Pan Král si klekl vedle mě na podlahu. Zcela ignoroval ostatní přítomné a s obrovskou úctou vzal do rukou největší střep hlíny, který před několika vteřinami rozdrtil její podpatek. Pane králi, nešpiňte si ruce tím prachem, zvolala pohoršeně Alena, když k nám přistoupila a znechuceně zavrtěla hlavou. Je to obyčejný hliněný krám z blešího trhu, který moje snacha přitáhla do tohoto krásného bytu. Tereza do něj jen nešťastnou náhodou kopla. Buďte prosím okamžitě sticha, odpověděl pan Král, aniž by se na ní podíval. Jeho hlas byl natolik chladný a autoritativní, že Alena doslova zůstala stát jako přimražená s pootevřenými ústy. Znalec sáhl do kapsy saka, vytáhl odbornou klenotnickou lupu a malou přesnou svítilnu. Paprsek světla namířil na prasklou hranu střepu. Pod vrstvou šedé hrubé hlíny, která se při pádu rozlomila, se jasně objevila druhá, dokonale hladká plocha pokrytá hlubokou smaragdově zlatou glazurou s mimořádně vzácným vzorem. To je neuvěřitelné. Proboha, to přece není možné, zašeptal pan Král a jeho ruce se viditelně roztřásly. S maximální opatrností oddělil dvojité dno vázy. Uvnitř, dokonale chráněný před vlhkostí i světlem speciální konzervační fólií, ležel pevně svinutý zažloutlý arch historického pergamenu. Co jste tam vlastně našel? Nějaký starý papír? Ozval se David, který udělal několik kroků směrem k nám. V jeho očích se poprvé objevila zvědavost i rostoucí nejistota. Pan Král pergamen opatrně vytáhl, rozložil jej na čistý stůl pod světlem lustru a přiložil k němu lupu. Jeho oči za brýlemi se šokem doširoka otevřely. Tohle není obyčejná váza. Vnější vrstva hlíny byla pouze ochranným obalem, který vytvořil mimořádně talentovaný restaurátor. Pod ní se skrývá originální keramika z 18. století, pocházející z královské manufaktury. Zvolal znalec a jeho hlas se rozlehl celým bytem. Ale ani to není to nejcennější. Tento pergamen je originální listina o vlastnictví spolu s přípravnou skicou obrazu Bernarda Bellota, známého jako Canaletto. Jde o světový unikát, který byl po druhé světové válce považován za nenávratně ztracený druhé světové válce, považován za nenávratně ztracený. V celém bytě zavládlo ochromující ticho. Alena zbledla tak, že vypadala, jako by každou chvíli měla omdlít, zatímco si Tereza v naprostém šoku zakryla ústa oběma rukama. Kolik to může mít hodnotu? Vykoktala nakonec tchyně a prudce udělala krok dopředu. V jejich očích se objevil nenasytný záblesk chamtivosti. Odhadovaná hodnota samotného dokumentu a práv spojených s objeveným dílem? Odpověděl pan Král chladně a podíval se na ní s otevřeným opovržením. Nejméně 2,5 až 3 miliony dolarů. Je to doslova jmění. V tu chvíli se David i jeho matka vrhli ke stolu s jediným cílem – dotknout se pergamenu svýma chamtivýma rukama. Slova znalce o 3 milionech dolarů ochromila všechny přítomné. Atmosféra v bytě se během jediné vteřiny změnila. Z dusivé směsi pohrdání a posměchu na těžký vzduch, naplněný bezostyšnou, téměř dravou chamtivostí. Alena i David se ke stolu vrhli téměř současně. Můj manžel natáhl roztřesenou ruku, aby se zmocnil vzácného pergamenu, ale pan Václav Král dokument pohotově zakryl vlastní dlaní a upřel na ně chladný varovný pohled. Okamžitě odstupte od stolu,
řekl pevným hlasem. Tento dokument musí být ihned odborně zabezpečen a konzervován. Jediný neopatrný pohyb může nenahraditelnou historickou listinu nenávratně poškodit. Alena si okamžitě nasadila falešný, sladký úsměv, přestože jí v očích dál planula panická touha po penězích. Rychle ke mně přistoupila, chytila mě za ramena a stiskla je tak silně, že její předstíraná mateřská něha působila téměř bolestivě. Marie, zlatíčko, vždyť přece víš, že jsem si z té vázy jen dělala legraci. Vyhrkla a její hlas byl plný neupřímnosti. Udělala jsem to schválně, abych zjistila, jestli se v ní neskrývá něco výjimečného. Davide, řekni přece něco. Jsme jedna rodina. David ke mně přistoupil s tím stejným úsměvem, kterým si před lety získal moje srdce. Tentokrát jsem však před sebou viděla jen cizího, chamtivého člověka. To je pravda, miláčku, začal rychle a pokusil se mě obejmout kolem pasu. Tohle je úžasný den pro nás všechny. Jsme přece manželé, takže ten majetek změní celý náš společný život. Dokument prodáme prostřednictvím muzea, splatíme hypotéku na byt, zainvestujeme do maminčiny sítě restaurací a koupíme si dům ve Španělsku. Všechno bude naše, společné. Tereza, která ještě před chvílí drtila podpatkem památku na mého otce, se teď poslušně postavila vedle své matky a prosebně se na mě podívala. Marie, promiň mi ten podpatek. Byla jsem hloupá. Ale budeš mě přece mít za svědkyni, až si budete s Davidem obnovovat manželský slib, že ano? Dívala jsem se na všechny tři. Viděla jsem jejich nestydatost, naprostou absenci studu i jistotu, že se dívka z venkova nechá obměkčit jejich falešnou laskavostí a příslibem luxusního života. Jenže v mém srdci už nezbyla ani bolest, ani lítost. Zůstala jen chladná jistota, která mě osvobodila. Rozhodným pohybem jsem shodila Davidovu ruku ze svého ramene a vykročila směrem k panu královi. Nedotýkej se mě, Davide, řekla jsem chladně. Můj hlas rozřízl ticho v místnosti jako ostří nože. Nic z toho vám nepatří a nikdy patřit nebude. Marie, co to vykládáš? Nedělej ostudu před hosty, zasyčil David a tváře mu zrudly vzteky. Jsi moje žena, máme společné jmění manželů, ať se ti to líbí nebo ne. Tento dokument i váza byly darem od mého zesnulého otce. Jsou součástí mého výlučného majetku. Odpověděla jsem klidně a podívala se mu přímo do očí. Ale to už není tvůj problém. Podávám žádost o rozvod. Naše manželství dnešním dnem končí. Ty drzá nevděčná holko, vykřikla Alena a definitivně odhodila masku milé tchyně. Nastěhovala ses do našeho bytu, pila naše šampaňské a teď chceš utéct s našimi miliony? Odtud s tím dokumentem neodejdeš. Paní, vstoupil rázně do hovoru pan Václav Král a postavil se mezi mě a rozuřenou Alenu. Jako soudní znalec spolupracující s Národním muzeem tímto oficiálně přebírám tento předmět pod právní ochranu. Pokud se pokusíte použít násilí nebo paní Marii zabránit v odchodu, okamžitě přivolám policii České republiky a podám trestní oznámení pro napadení a pokus o protiprávní přisvojení kulturní památky. Alena zůstala stát jako skamenělá vzteky a Tereza si bezmocně kousla do rtů. Hosté začali mezi sebou pohoršeně šeptat a s očividným znechucením sledovali, jak se rodina mého manžela veřejně znemožňuje. Paní Marie, obrátil se ke mně pan Král s hlubokou úctou, dokument je v bezpečí. Uložíme ho do profesionální ochranné složky. Moje auto čeká před domem. Odvezu vás na bezpečné místo a pomohu vám se všemi právními formalitami. Děkuji vám, pane králi. Jsem připravená, odpověděla jsem a hrdě zvedla hlavu. Pečlivě jsem uložila střepy rozbité vázy do plátěné tašky. I ty byly poslední vzpomínkou na mého otce a odnášela jsem si je s sebou. Když jsem odcházela z bytu, ani jednou jsem se neotočila. Nevšímala jsem si rozuřeného křiku Aleny, urážek Terezy ani výhrůžek Davida. Když jsem vyšla do chladné pražské noci, poprvé po mnoha letech jsem cítila, jak ze mě padá tíha všech ponížení. Tehdy jsem ještě netušila, že spravedlnost teprve začíná zasazovat svůj rozhodující úder.
Uplynuly 3 dlouhé a náročné měsíce od osudové oslavy nového bytu, která navždy změnila můj život. Díky neocenitelné pomoci pana Václava Krále, jeho autoritě i podpoře nejlepších právníků v Praze byl vzácný pergamen i právak nalezené skice Bernarda Bellota oficiálně uznány jako můj výlučný osobní majetek. Národní muzeum v Praze ode mě dokument i autorská práva odkoupilo za neuvěřitelných $2,8 milionu. S těmito prostředky jsem velmi rychle dokončila rozvod s Davidem. Můj bývalý manžel ani jeho chamtivá rodina nedostali z dědictví po mém otci jedinou korunu. Zákon byl v otázce osobního daru naprosto jednoznačný. Celé jmění jsem si ale nenechala. Část získaných peněz jsem věnovala na založení soukromého nadačního fondu nesoucího jméno mého otce, který podporuje talentované mladé restaurátory uměleckých děl a pomáhá jim začít profesní kariéru. Pronajala jsem si světlý a útulný byt s výhledem do parku a poprvé po mnoha letech jsem se mohla zhluboka nadechnout a pocítit opravdovou svobodu. Pro Alenu, Terezu a Davida však byl onen večer teprve začátkem neodvratné katastrofy. Alena, ponížená, rozzuřená a zaslepená chamtivostí, se nedokázala smířit se ztrátou majetku, který byl podle ní právoplatným dědictvím její rodiny. Aby umlčela stále hlasitější pomluvy pražské společenské smetánky o tom, jak bezcitně zničila památku na mého otce, rozhodla se uspořádat velkolepý slavnostní banket ve své vlajkové, údajně luxusní restauraci přímo v centru Prahy. Chtěla celému městu dokázat, že je stále nedotknutelnou královnou luxusu a že jí ztráta jakéhosi starého dokumentu nijak nezasáhla. Jenže netušila, že pan Václav Král, který byl stále hluboce pobouřen tím, jak pohrdavě se zachovala k památce vynikajícího restaurátora, jakým byl můj otec, promluvil se svými vlivnými kontakty na státních úřadech. Po rozsáhlé mediální publicitě kolem objevení vzácného historického dokumentu navíc začali investigativní novináři velmi pečlivě prověřovat podnikání i celé zázemí rodiny mého bývalého manžela. Uprostřed slavnostního večera, když Alena s hrdostí pronášela přípitek před pozvanými hosty a poslední zbytky svých úspor utrácela za okázalou oslavu, vstoupili do restaurace inspektoři státní zemědělské a potravinářské inspekce, státního úřadu inspekce práce, pracovníci finanční správy České republiky a příslušníci policie České republiky. To, co během rozsáhlé kontroly odhalili, otřáslo celou pražskou gastronomickou scénou a okamžitě se dostalo na titulní stránky novin. Ukázalo se, že Alenina luxusní restaurace byla po dlouhá léta jen okázalou kulisou zakrývající rozsáhlé finanční podvody. V kuchyni se používaly prošlé suroviny nakupované z nelegálních zdrojů. Mořské plody byly skladovány v naprosto nevyhovujících a plesnivých podmínkách a účetnictví stálo na dvojím vedení evidence a systematickém krácení daní v hodnotě mnoha milionů korun. Navíc Tereza, která restauraci vedla jako manažerka, nelegálně zaměstnávala mladé lidi bez pracovních smluv, nevyplácela jim mzdy a zastrašovala každého, kdo chtěl odejít nebo se ozvat. Skandál vypukl doslova jako exploze. Restaurace byla okamžitě uzavřena, vstup zapečetěn úředními páskami a státní zastupitelství zahájilo trestní řízení kvůli daňovým podvodům i ohrožení zdraví a života zákazníků. Obrovské pokuty, doměřené daně včetně penále a desítky žalob od podvedených zaměstnanců i zákazníků rodinu finančně zcela zničily. Během několika málo týdnů byl veškerý jejich majetek zabaven soudním exekutorem. Alenin luxusní dům na okraji Prahy, Davidova drahá auta i značkové oblečení Terezy skončily v exekučních dražbách, aby alespoň částečně pokryly jejich mnohamilionové dluhy. Ze dne na den přišli úplně o všechno a ocitli se na samém dně. Jednoho chladného deštivého odpoledne jsem se procházela po starém městě v Praze.
Když jsem míjela jednu z úzkých tichých uliček, všimla jsem si známé schrbené postavy stojící před špinavými dveřmi bývalé Aleniny restaurace, uzamčenými těžkým řetězem. Byl to David. Měl na sobě obnošený promočený kabát, propadlé tváře a zničené boty. Když otočil hlavu, naše pohledy se setkaly. V jeho očích už nezůstala ani stopa po někdejší píše. David stál v sílícím ledovém dešti a voda mu proudem stékala po tváři, která během několika měsíců zestárla snad o 10 let. Když mě spatřil, v jeho zarudlých, propadlých očích se náhle objevila jiskra zoufalé, téměř panické naděje. Udělal ke mně 2 nejisté kroky a pak definitivně odhodil poslední zbytky své hrdosti. Klekl si přede mě přímo do špinavé kaluže na chodníku. Marie, prosím tě, zastav se alespoň na chvilku, vypravil ze sebe chraplavým, zlomeným hlasem. Třesoucíma se rukama se chytil okraje mého elegantního kabátu. Prosím, jsi jediný člověk na světě, který nás ještě může zachránit před naprostým pádem. Dívala jsem se na něj zchora. V mém srdci už nezůstala ani stopa bolesti, zklamání ani touhy po pomstě. Viděla jsem jen zlomeného člověka, který kvůli vlastní pýše a nenasytné chamtivosti své rodiny zničil všechno, co mělo skutečnou hodnotu. Vstaň, Davide, jen ze sebe děláš smutnou podívanou uprostřed ulice, řekla jsem klidně a chladně, aniž bych zvýšila hlas. Nevstanu, dokud mě alespoň jednou opravdu nevyslechneš, vzlikal bez jakéhokoliv studu před kolem jdoucími. Horké slzy se mu mísily s deštěm. Přišli jsme o všechno, Marie. Úplně o všechno. Náš dům za Prahou zabavil exekutor a prodal ho v dražbě za směšnou cenu. Auta jsou pryč, státní zástupce obvinil matku i Terezu ze závažných finančních podvodů a ohrožení zdraví lidí. Bydlíme v malém vlhkém pokoji na okraji města. Máma trpí těžkými depresemi a nevstává z postele. Tereza každou chvíli propadá hysterii. Nemáme ani na obyčejné jídlo, natož na právníky. To všechno jste si způsobili sami, Davide, odpověděla jsem tiše a bez nejmenšího náznaku soucitu. Vaše bezbřehá chamtivost, arogance, podvody a naprostý nedostatek úcty k druhým lidem vás dříve nebo později museli dovést právě sem. Já vím, odpusť mi, Marie, prosím tě, odpusť mi, vykřikl a zoufale se mi díval do očí. Největší chybou svého života bylo, že jsem se tě tu noc nezastal. Došlo mi to až ve chvíli, kdy se všechno zhroutilo. Ty přece máš ty miliony z dokumentu po svém otci. Dej nám alespoň malou část. Dej mi druhou šanci a já ti dokážu, že umím být jiným člověkem. Že tě dokážu opravdu milovat. Opatrně, ale rozhodně jsem uvolnila svůj kabát z jeho špinavých třesoucích se rukou. Neprosíš o odpuštění proto, že jsi uvědomil, jakou bolest jste způsobili mně i památce mého otce, řekla jsem a podívala se mu přímo do jeho vyděšených očí. Prosíš jen proto, že se vám zhroutil svět a nezůstalo vám vůbec nic. Kdyby ta váza měla skutečně hodnotu jen několika korun, dodnes byste se mi posmívali před svými bohatými známými. A ty bys dál mlčky odvracel pohled pokaždé, když mě tvoje matka s Terezou ponižovali. David si zakryl tvář dlaněmi a bezmocně se rozplakal u mokrého obrubníku. Peníze po mém otci pomáhají a budou pomáhat mladým poctivým lidem, kteří mají opravdovou vášeň pro svou práci, umějí tvrdě pracovat a váží si druhých. Pokračovala jsem a naposledy v životě se na něj podívala. Vy jste měli od života všechno. Majetek, postavení, vzdělání i nekonečné možnosti. Zničila vás ale vaše vlastní slepá pýcha. A teď konečně musíte nést následky svých činů. Otočila jsem se a klidným, jistým krokem odešla. Ani jednou jsem se neohlédla, přestože jsem za zády slyšela tiché, zoufalé vzliky člověka, který mi kdysi před oltářem slíbil lásku, úctu i oporu v dobrém i zlém. Když jsem došla ke svému autu, vytáhla jsem z kapsy malý hladký střep smaragdově zlaté glazury. Jediný kousek, který z otcovy rozbité vázy zůstal neporušený.
V kapkách deště se třpitil hlubokým a ušlechtilým leskem. Usmála jsem se sama pro sebe a ucítila příjemné teplo u srdce. Můj otec mi vždy říkal, že skutečná hodnota a důstojnost člověka nespočívá v tom, čím se chlubí před světem, ale v tom, co nosí čistého ve svém srdci. A toho deštivého dne v centru Prahy jsem s naprostou jistotou věděla, že jsem nejbohatší, nejšťastnější a nejsvobodnější ženou na světě.